Dám to. Asi na hubu nebo to ustojí. Ty vole, tady je hrob. Ty vole, školka, jo? Ne. Tak jo, dneska trailovačka zase s Patrikem. Doufám, že to bude lepší, než to bylo. Posledně škrábeme se na kopec. Je to teda moc nejde. Uvidíme. No a lovíme traily. A tentokrát fakt lovíme traily, protože tady je to takový nemastný, neslaný, čerstvě vyježděný, ale někdo tady jel. Takže je možný, že to nějaký, že to bude průjezdný. Ale bývaly tady brutální bažiny. Ano, a jsou tady furt. Skvělý. Tamhle potřebujeme přes ty klády. Dám to. Ty vole. Ježíš, ale mě se do tohohle nechce teď. Jsem v tom. Jsem v tom. Báhnu jako prase. Tak jo, je to průjezdný. Au. No video. Jsme tu. Už mi tepovka docela šla nahoru. No. Že jedem lidi, jedem s medem. Objevovat traily, jo. Ano, jedem dobře. Asi podřadím. Uvidíme, co kamera zmůže.
jedem dobře. Musím akorát trefit tu odbočku. A tady někde bude odbočka doleva, ale nevím kde. Tady. Já. Nedal jsem to. Jo, no. Jo. Tak jo. Našli jsme to. Já mít strach. Já nemám. Já trošku se bojím. Džoury po granátu, ale že jich tu je, kompresky. Tady opatrně. A zase domů se nese moudrý Ezop. Ale trošku si to užijem. To je takový šlapavý v rámci tréninku techniky. Dobrý. To hodně šlapavý. Na XTčko dělám. Jo. Lehká Rogarden. Mezi kozy, mezi stromy. Přes kláru. Pokáren. Tohle strom spadne. Tak, pauza. Tak, se koukneme chvíli na Patrika zase. Hele, zkoušel jsem to nějak bídně, prach bídně, dám to tam. Pokud se cení. Tak se bojím podpřít do té nohy. Když zapadnu, tak ji odlehčím, pak mě to zatáhne, ale koukám do hovajících. Tak. Kamení. Tady by si to asi někdo skočil, já ne. Tady by si to asi někdo skočil. Čumím, vole, po vejrech. Ale nevím, to nevím. No, koukám, že je to docela ježíjený. Jedem s medem. Asi na hubu nebo tou stojí. Ustál to. Abych si dal na hubu. Jdem dál. Ustřelilo mi to. Uklouzlo mi to. Svíňa jedna, ale ustál jsem to. Tak já bych to spaloval. Jo. Tak to se spolehni. Jako než to jet, jo? No, nadhodit to zadní kolo, tak by to možná i dopadlo dobře.
No moc mi to dneska teda nejde. Teda kdy ono mi to jde, že jo. Oh. Tak. Tady bude náš oblíbený výjezd. Tady jsme se zasekli minule. Jsem zvědavý, jak to dopadne dneska. Já zadím. Pořád jedu. Už nejedu. No, tak nic, zase to nevyšlo. Tududum. Nevadí, zaspíváme si. Ach jo. Nevím, jestli ty nový brty pomohly. Čustí to furt nějak stejně. Já jsem tady říkal skok, ty vole. Trošku to rozhulíme. Tady se bojíme. Uf, dobrý. A jo, do toho se člověk dostane. Co je? Mám tam bordel nějaký. Jeď. Ale pěšinek je tady dost. Freeride! Ty vole, tady je hrob. Ale tady je další pěšina. No věda. Tak to vemem tudy. Dobrý den. Dobrý. Hej, doleva někam. Nějaká pěšinka tady vede? Tady. No tady je taková, jaká ty, ale dáte to. To je pejce. Tady ty vole, Tam. No musíme tady, tudy. Ne, tady. Co, kde vidíš, tuším, ale nevidím nikde nic. Někde tady. Tady plně si myslím, ale. Pak to potlačíme tudy. Au. Ne, budou tady dělat školku. No, tady už je široký ten les. Pardon. Krása střídá nádheru. One hour later. Uha!
Tak tohle je fakt freeride, tak prase. Tam nahoru. No to jsem... Ach jo, ty vole. To tam dám tohle, aby každý viděl, jaký jsem blb. One hour later. No, ty vole. No. Všechno natáčím. Jak jsem blbej. Ah. Dostal jsem klackem po držce. Au. Hele. Ach jo. A to jsem tam chtěl být rychle, ty vole. To jsem debil. Ty vole, kde je konec? No, tam bychom potřebovali, no. Někam. Ale nevím, jestli se mi chce do toho resajrajtu, au. Jde to tam, jo? Ach jo. Ach jo. Není možný se mnou, ty vole. Tak doufám, že aspoň tahle pěšinka bude za něco stát. Tak jo, stojí no, za hovno. Ty vole, tak to je freeride dneska. Ne, já jsem chtěl říct, že dneska jdeme lovit traily, tak to vypadá, že asi fakt jdeme lovit traily. Máš jí? To je ono. No, sláva. Ano, to je ona, chlapci, to je ona. Ano, takže ano, po tý musíme nahoru. No tak tamhle vede pěšina ještě lesem. Ale je to ona, no. To je ona. To je možná tadyhle lesem lepší. To jsem netušil, že takhle rozježděj. Mělo by to být furt rovně asi. No. Počkej, já se kouknu. Hele, je to pohřebení, takže... Ale musíme... Jsme blbě. Tamta to byla, no. Ta silnější, no. Ta nás vyvede úplně nahoru a pak je to teprve dolů. No. Zase navigace, takový vole, tím kilometru na souběžní cestě ukazuje, že jako jedeš dobře, vole. No. Pak najednou ne. OK, tak jsme zase zabloudili. Naštěstí to nebylo takový, jako to bylo předtím. I když tohle je hezčí teda. No.
Ty vole, školka, jo? Ne. Mě neříkej. Další školku už neustojím, ty vole. No, dobrý. Dobrý. Jedem dobře. Ty vole, fakt super. Tam dolů, no. Ty vole, paráda. Máme radost. Za to bloudění mi to stálo, tohle. To je přesně pro mě. Ty králo, to je paráda. Ty vole, nádhera, nádhera. Myslím, že jsem, no. Ale doleva. Jedeš, no. Bylo to tam doleva. One hour later. No. Ty vole, dobrý. Jo? My víme, my známe. Je otázka, kudy pojedeš potom. Když tak pojedeme ten trail. Který? Tak bacha, jedu zprava. Tady dolů.
Tady je skok, ten objedeme. Tady no. Není no. Je potřeba opatrně. Ale je to skvělý, hele, neboj. To se dá sjet, no. Pepa to sjede. No, když tam nebyl vyvalený ten balvan, tak jo. Jedeš. Ty vole, já jsem si tu vidlici perfektně naladil. To je bomba. Tak teď jsem z ní happy, ty vole. Jo, tady je ten Honzovo předcesták. Pomalu, počkáme na něj. No tady toho je spousta. No musíš jezdit. Ten je krásný. Víš jo, tady to narveš do toho stromu, ty šašku.